Vaše správa zásob pomáhá budovat značky a jako obchod na Shopify je vaším úkolem zajistit, aby byla bezchybná na každém kontaktním bodě. Právě proto existuje Notify Me, aby umožnil chytřejší správu zásob, která vede ke krátkodobým prodejům i dlouhodobé loajalitě. Když používáte Notify Me, máte celoživotní data o zásobách doslova na dosah ruky. A protože Notify Me je jednotná platforma, můžete tato data využít k vytvoření bezproblémového zákaznického zážitku napříč všemi svými produkty, bez ohledu na úroveň zásob. Většina aplikací zvládne základní jednotlivé funkce, ale základní není to, co v Notify Me nabízíme. Notify Me jako váš asistent přináší optimalizaci ve velkém měřítku, od pomoci s prodejem položek s nízkými zásobami, přes předpovídání poptávky pomocí předobjednávek až po generování leadů, když vám zboží dojde. Můžete se na nás spolehnout díky e-mailům, které skutečně konvertují, s možností přizpůsobení preferencí, přehlednými administračními panely a užitečnými personalizovanými reporty. Notify Me usnadňuje těžké části díky předpřipraveným automatizacím a šablonám pro desítky procesů týkajících se vyprodaných položek. Chytřejší správa zásob jde mnohem dál než jen opětovné naskladnění. Notify Me dělá z předobjednávek plně integrovanou a vysoce ziskovou součást vašeho podnikání díky částečným platbám, slevám a reportingu. Optimalizace zásob, na kterou se můžete spolehnout, s možnostmi pro nízké zásoby, které jsou plně sladěné s vašimi dalšími možnostmi pro vyprodané položky. Můžete předpovídat poptávku, doplňovat zásoby ve správný čas a zajistit, že se zboží opět vyprodá. Notify Me vám pomáhá sbírat data pro obohacení zákaznických segmentů a vytváření hodnotných procesů, protože vaše zákaznická a skladová data jsou pohromadě v Notify Me. Optimalizujte své zásoby napříč všemi kanály a přidejte se k tisícům značek na Shopify po celém světě, které používají Notify Me pro chytřejší správu zásob.